Přátelé, nám se zdá, že v dnešní době je tady nějaký mýtus. Že je tady nějaký mýtus nějakého talentu a že se strašně moc lidí dívá hlavně na to, jak jsme výkonní a dobří a nám to potom přináší strašně moc práce. Ano, pokud se ženem za výkonem, za výsledky, automaticky to přináší bolest do těla, stres, napětí, komplikace toho duševního ražení. Takže my jsme připravili jako video pro člen našeho klubu, který budeme pouštět teď někdy, ve čtvrtek. A čtvrtek bude zvěřejněný. A Milďa v těm krásně mluví o talentu, o dětech, o tom, proč ten talent zkoumat či neskoumat. No spíš, proč se na to vyprdnout, aby jsme to jako pojmenovali. Já to chci ukázat trošku jinak. Takhle, já často se setkám s tím, i když Tomíkem přednášíme, tak ty konference, že jo, a teď tam někdo mluví o tom, jak je důležitý talent a poznej svůj talent a najdi svůj talent a najdi talent svých dětí. A mně to přijde hrozně líto, že nějaká externí organizace díky testům vám řekne rodičům, co vaše děti jako umí. Díky papírovému testu jde děti, co budou škrtat. Místo, aby ten táta s maminkou byli s tím dítětem odmala a vnímali, jako jestli běhá, skáče, dělá hudbu a takže o tom si budeme bavit. Budeme se bavit o tom, na kolik procent ten talent rozhoduje o budoucnosti vašich dětí, na kolik procent je to o úsilí, o přístupu, o podpoře těch rodičů. Je to takové jako hlubší zamyšlení o výkonu v současné době, o tom, jak ty děti připravit, jak se jim věnovat ohledně právě výkonu, jak v hudbě, ve sportu, v nějakém umění. No, tak pokud vás tohleto téma zajímá a nevíte, co s vaším dítětem a na co ho dát, vřele doporučuji, vstupte do klubu, jukněte na tohle video a pak na samozřejmě stovky dalších, protože těch rozvojových videí už tam máme opravdu hodně. Tak se mějte hezky a užívejte letní měsíce. Nashledanou.